Zraníte. Taky nějaký au do píči. Bratře. Budu. O kurva. O kurva. Role. Uráme zase. Lepe seš tu? Ačkoliv to zní jako velice chytrý nápad, ne, není. The fuck? Ještě kapitána. Ловуха или не помню? 500 cigarettes. Nevím. Já si furt náma. Já jdu pornout. Víte, prosím. On je tam jak ten hajmek, takže on jako docela se lidi zabíjí. Já se na to můžu vysrat, ty vole. Prosím, já si s tím, já nechci, ale mě fakt jako nejlnu do velkých spajlej. Ty pičo, ten je ty vole. O ne. Pane kapitáne. Pane kapitáne, pojďte sem ty vole. Ty pičo. Odplaval. Do prdele. Já umírám. Já umírám. No vidíš ty mluvy, ty vole. Vidím ty vole, ty vole, brudere. Tripaloski. Je. To je party, ty vole. Kurva, opravuj, inženýre. Mechaniku opravuj, do prdele. Tripaloski. Já jdu střílet. Adidas klasovky. Já umírám. Filip, No, ty jsi to teďka reloadnu nebo? reloadnu. Chudák. Já bych si někdo snad dík pomocí Joyce reaktoru, to nevytře. Ano, už to vyletí do toho. Pičo. Kámo. Tak snad nevytře sám. Kámo. Tak proč to děláte? No tak to jdi do píči, ne. Ochu, fucking jako já nechci už být mrtvej, vole. Se jako kolektivně rozhodli, vole. Dejme! Se být do píči, když už máme medical supplies. Dejme! Všechny já zabiju! On je mrtvej! Jo, nechrajte ho! Holy shit! Chude! Já budu... Já budu vypíjáka! Co to kurva? Víťo! Kurva, ty vole, už mě jebe, to dva přesně se jeba do prdele, nebo já vám to pošlenu. To řekni Vildovi, ty vole! Jdi do píči, Jiří, vole, ty pak jdi do píči, ty vole. Okay. Radši tam jsem do Filipa, ty vole, jako teďka. Co se kurva děje? No jakože už vole fucking jako... Si neděláme zle navzájem, ty vole. Koko. Naději se potřeba dostat ke klasu. And now you're going to die. Get that motherfucker. Ty vole.
čau, Víťo. Je, to jsem nenos možná nenos. Co to drží v ruce, Víťo? Víťo, ne, Víťo to pálí. Víťo to pálí. Víťo to pálí. Nedělej mi to, ne, Víťo. Do prdele. Tak to byla taktická kurva nukleárka. Chuť, Viva la revolution! Pocem, Jiříku, Na. tam jsou ty fašistický zmrdi. Kde? Kam, co? Co jsi... Zamřelý dole. Cože? Ha! Hovno! To jsou zmrdi. Ups, ty pičo. To jsem... Dobrý, Drej! tak to uděláme to dobře. Nemám lepru, vole. Vole, nemám lepru, mám skoliozu.